Ahoj, já vám dneska zaspívám Ivetu Bartošovou Tři oříšky, takže začínám. Ty se vlastního osudu dáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš, ten ti dá moc vyhrát. A ty, kdo cílem svým chtějí tvou dráhu střížit. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, sám si náhle přiznáš. Pot je v pohádku nedopsanou, tak jen třikrát. Ty to může znít, pot je to bláhna svým. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Ty, kdo uvěří, stane se zátra. Možná. Jen to pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Co tří oříšku křídla ti dává, vyhrát. No, dvakrát, třikrát. La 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 la. Pak ti to může znít, ještě jak někdo plásnu svít. Myslím, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kdo uvěří, stane se zázrak. Možná. Jen to pozná. Myslím, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kdo dříve říšku čemu si dává, vyhrát. Jsme mi jednou, dvakrát, třikrát. Věř mi, že to je ta na světě. Pátý v něm láska, krence tři oříšky, třeba tě zázra. Potká. Možná tak.